Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak si můžete nastavit tmavý režim na Snapchatu. Otevřeme si aplikaci a půjdeme tady do našeho profilu a klikneme na oře na nastavení. A v nastavení se jdeme níže a klikneme na tuto položku. No a zde už si můžeme zapnout tmavý režim.